Ahoj Zlatíčka, ještě takhle před videjkem, tak chci informovat, že zase na komunitě budete mít napsáno ohledně členství friendů na mém Robloxu, skrz to, že který se mi tam nepodepíšou a nenapíšou si tam nick do té komunity, tak je všechny mažu, protože tam mám 89 lidí ve friendech a členů mám pouhých 20, takže tak 60 lidí musí jít jakoby pryč, řekněme takových 50 určitě. Takže kdo tam nebude do, řekněme, do středy, takže to máme 30. nebo 30. ano, vydám jako ze trojku, že 30. Takže dokonce 30. září, kdo tam nebude napsaný, tak má prostě smůlu a nebude ve friendech. Takže to je jenom taková informačka kla před tím videjkem, takže teďka si už užijte videjko a zatím pa. Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Dneska tady máme... To si měl doplnit, jako co tady máme, já si to nepamatuju zase. Imposter. Přesně to. Ach, bože. Tak nic nové, nemusím to sladit, jo, příště. Takže máme tady imposter. Točili jsme to k Vendovi a celkem se mi to zalíbilo, trochu hodně jsem řvala na Vendu, že mě tak trochu ochcal, když ano. To tak řeknu, pak jsem byla naštvaná, až to vydá, tak uvidíte sami. No a je to vlastně o tom, že jí dva většinou zabíjejí, tady máme na, jakoby danýho jenom jednoho člověka, který zabíjí, ostatní jsou jakoby inocenti a dělají úkoly, nebo jo. Tyhle ty otazničky, co máme, nebo co mám i já. A děláme raketu, nebo co mi bylo vysvětleno. Jako opravujem v podstatě, opravujem. No. A to je vlastně naším úkolem, no. Jo, samozřejmě někdo zabíjí. Zabíjí potichu, pomalu, hlavně když je tam sám s někým, aby ho nikdo neviděl. Super, to se úplně čekal, že to budu instantně, ano. Seš mrtvej, jo? No. Tak jo, přesně. Vendo umřel, někdo ho nabonzuje, když někoho viděli. A kdo u toho byl, myslí si, koho potkal, tak volí toho, kdo si myslí, že to je. Samozřejmě vsadím se, že budou, ano, volit, že to jsem já. Když Růžovej byl se mnou, myslím, že. No, samozřejmě. Takže já si hned vypadnu. Takže já si myslím, že půjdeme na klasický server, protože tohle to je náš VIP. Jo, děkuji. Že jste mě zabili. Já jsem innocent. Takže jdem se přesunout na klasický server, protože to očividně nemá cenu. Hrát to s fanouškama. Jo. Super, už jsme se přesunuli teda na klasický server. A asi na VIP už nemůžem chodit takhle, abyste tam mohli hrát s náma. Aspoň vidíte, dali jsme šanci pár z vás s náma točit, ale bohužel, když nevíte, o co go a dáváte úmyslně mě a Vendu, tak to se prostě hrát nedá, takže to chápejte. No a jinak, o co tady vlastně v té hře jde, to jsem říkala vlastně předtím, ale zároveň, když jste mrtví, tak vlastně nemůžete votovat, to tam bylo předtím, že buď volíte teda, kdo je ten zabiják, nebo vlastně skipnete, protože nevíte, že jo. A když vlastně jste mrtví, tak jste jakoby duchové, ale i tak přesto můžete dodělávat si úkoly a pomáhat ostatním a můžete vlastně chodit i skrz zdi. Což jako, je fajn. Jo, což je fajn. Jako bohužel klasický člověk nemůžete. Jsem sama, což je, myslím si, že výhoda v tom smyslu, že ha, nikdo není se mnou, co se týče toho, kdyby někdo, chápejte, jste ten druhý člověk, kdyby byl ten killer. Jsem jo. Se trošku do toho zamotala. Okay. Růžovej to není. Já jsem tady byl sám. Aha, on to spustil někdo, kdo vůbec neví, jak se ta hra hraje, víš. Aha. Wow. To je fakt tak super. Tak já dám skip. Jako dobrý, no. Protože já jsem u toho nebyla, takže smůla. Ne, jako nikdo není mrtvej. Já vím, že jo. Ale nevím, proč takhle jako vyřazujou samozřejmě na začátku v tom lobíčku, nebo nevím, co to je za místnost, tak tam můžete dát taky červený tlačítko, když víte, jako kdo to je, nebo takový to upozornit na něco. Samozřejmě tady chtěli bohužel někoho, jak to říct, vyřadit i bez toho, že by ho někdo zabil. Stává se. Aha, já trošku nechápu, že ten Adam se připojí a píše mi, jak se to hraje? No.
To je pak problém. Lidi, nepřipojujte se na hry za náma jenom kvůli tomu, že tam jsme my. A nevíte vůbec, o co go v té hře jde. Jo, nepřipojujte se na to. Jo. Nebuďte úplně vymatlaný, jo? Díky. Ok. Někdy jde za mnou Bílej. On sabotoval ty komunikace. Ten imposter. To není moc dobrý. Je tady Bílej a Černý. A já nevím, kam jdu. No, já jdu opravit ty komunikace, jo? To opravuju, Dečko, ať vidíš ty tásky, že jo? O to jde. Vím, kdo to, já říkat ti to nebudu. Ok. Hej, oni hrajou spolu. To jsou dva, co zabíjej. Až tak? Jo. Hmm. To mě pěkně štve. A teďka já vlastně jako mohla bych jim radit, že do chatu, ale bohužel, když jste mrtví, nemůžete psát do chatu. Což je nějaký a máte tady přímo chat pro to, co zabíjej, že jo? To tak já nevím koho. Kdo má nejvíc? Datamen, jo? Tak já ho taky voutuju, čus. Tak uvidíme. Cože? OK, takže stále tady zůstává, jo? No. Já budu chodit za Vendou. Kurňa. Venda je červenej. Ne, fialovej jsem. Fialovej, tamhle seš. Teďko běžím pryč. OK. Takový to maky nechměl bejt. Dobře, já bych si jako mohla taky dělat ty úkoly, jo, ale radši budu koukat tady na Vendu. A mě nejhorší je, že já vůbec nevím, kde seš. Teďka jsem přímo v tobě. Dobře. Jaký jako trošku jako taky... Kdo to zase dal? Určitě zase někdo, kdo tu... Bamse, tak to vůbec neznám, to vůbec nevím, kdo je. Červenej, nic jinýho nevím. No tak teďko fakt nevím. Já taky ne. Tak dáme Billie Eilish. Má tři vouty, to už nedá. To už, ta už vypadává, no. Já jí. Tak schválně. Cože? Hej! Jak to, že ne? Já ti pak řeknu, kdo to je. Tohle je taky trošku jako trauma, jako abych rád už jako dodělal nějaký aspoň věci, no. Co si budem, jako já tady teďka jako jsem měl dvakrát za sebou rozdělanou věc a furt jsem ji nemohl dodělat. No, tak doufám, že ji děláš teďka. Mám to. Myslíš si, jo, to se bugnul v tom. Myslíte, že ten za mnou to je on, jo? Ne, jdou za mnou, Černej i Bílej, do háje. Proč jdu za mnou oba dva? Maky! No? Říkej něco! Já? Nevím, co ti mám říct. Že chci dělat úkol. No, jestli to je jeden z nich dvou. Ne, já jdu sledovat Vendu. Maky! Já to věděl, že to bude on, no. Je to on. I ten ano. Bílej, co? Ano. No. Mě zabil tenhle ten šedivej, ale ten Bílej s tím chodí furt, takže to bude asi taky on. To je jako tohle, to je trapárna. Jako ohlásila bych tvoji smrt, ale bohužel jsem mrtvá taky. Takže já si asi dodělám úkoly. Takže asi tak, no, asi jinak to nevidím. A nebo jako můžeme počkat na další hru, nebo se někam jinam přesunout. Ale to by zase trvalo nějaký čas a myslím si, že tyhle ty dva to budou mít celkem rychle, nebo mohli by mít rychle. Jo, ty budou, to bude rychlý, no, mají to, no. Ano. Ach, bože. Šedivý a Bílej to byl, hezky se k sobě ladili, že jo. Takže to, no, ten šedivý mě zabil. Nevadí, my si počkáme teda na další hru za 20 sekund, takže chvilku prostě počkáme. Máme tady další hru. Jo. A jsem innocent. Opravdu? Opravdu. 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 Maky se na mě nechce podívat. Proč na to mám koukat? No, takový to jako... Je to pravda? No, očividně asi ano. Ježišmarja. Již, já ti totiž nelžu. Na rozdíl od někoho. Ale pšt.
To bylo lidi... v rámci hry. Fakt jsem byla, jako fakt jsem byla nasrana. Fakt. Což jen tak ne, jako nebývám, ale fakt mě to naštvalo. No nic, asi budu mrtvá. Myslíš? Ano, jsem mrtvá. Už zase. Nežekolo... Bylo mi to jasný, kdo to asi je. To nevadí, asi dodělám úkol. No prostě. Jaj. Asi to budeme muset hrát v hodiny, kdy tady nejsou děti. No, protože děti. Je, zapiju maky, jo. Jo, jako rozsvítila bych vám, ale nevím jak. Jakože lidi, je to takhle, jo, i ten můj hlas, jo. Jako ano, sedí k tomu. Chceš říct, mi. Kdo to je? No. Je to moje oblíbená barva. No, to seš ty mrtvá. Myslím jiná oblíbená barva. Takže tohle? Co jsi votoval, kde seš? Růžová. Ne. Takže zelená. Ano. No, to už ho votovat nebudu. Nemůžu. Já vím, že ne. Toho Nemáš Adam to Master, dělat. Ten taky? Ten, to nevím, kdo je. Ale je možný, že jako šel okolo, takže ho jako votovali, to nevím. Jasně. Takže jako to asi jako nevím, kdo je, ale je teda Iva to je. Tak schválně. Já bych řekla, že je to Innocent. Sakra. Takže jako prej smůla. Prej smůla. Teďka se přiznávám, řekla jsem Vendovi teda jakoby, kdo je jeden ten vrah. Že lidi, omlouvám se, komu to jako vadí, může se stát, že to někomu může vadit. Ale dala jsem nápovědu. Zjistil to sám v uvozovkách, s otazníkem, s vykřičníkem, ale neřekla jsem mu to přímo. Takže já si hezky dodělám jakoby ty své vykřičníky. No já jsem taky mrtvej, úplně ta sama. Skvělý, veď? Jo. To je fakt skvělá hra, jo. Takže Vendo, tuhle tu hru budeme hrát spolu, když budete vy ve škole. A nebo někdy fakt hodně v noci, nebo hodně brzy ráno. A nebo to budeme hrát prostě na nějakým seru, kde nebudou děti, no, jednoduše. Nebo si vypneme napojování, to je druhá možnost. Protože tady, asi tohle je fakt jako hra, která je lepší, když jakoby nehrajete úmyslně na toho člověka. Ale jinak je to fakt jako super hra, hodně se u ní zabavíte, když znáte ty lidi, jako tu komunitu, tak je to fakt jako peckoidní. Ok, já si myslím, že tady už jsem to měla ukončit, víc to prodlužovat nebudem. Viděli jste nějak začátek, ale koukněte se určitě k Vendovi pak na ty videa, ty jsou fakt jako peckoidní. A my se teda vidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.